Takže čus, vítám vás všechny u mého dalšího videa, a to na GTAčko 5 Grapple Hook mod. Takže, co asi to je? Tak zajímavý, já jsem si dal direktor mod, aby nás nehonili policajti, protože se nám to teďka vůbec nehoní. Ale, co můžeme dělat? Tož toto, hop. Kdo jste hrál Just Cause 2, tak asi víte, co právě dělám. Je to vlastně takovej hack, který vás vlastně dnes může ne teleportovat, ale dnes přechytávat. Může funguje to i na auta tamhle. Kurňa, se nám troška nepovedlo, ale tak, já se musím dostat nahoru. Musím se dostat nahoru, výborně. Takže, když nebudeme pouštět míření, dáme to třeba... Kurňa, tak ty jsem teda blbě. Hele, tohle. No hele, a už nás to tahá, ale oni se seknou. Oni by se měli seknout. Hele, už to pracuje. Počkat, musíme letět pryč. Když dáte ještě mezerník, tak vás to dnes vykopne do parašutu. Ale teď se mi to moc nepovedlo. Tamhle se nějaký moderní auto. Já na něj skočím. Na moderní auto. Tak, jsme na moderním autě. A tím, jelikož jde rychle a uděláme tohle. Kdo to úplně sekne a ještě k tomu převrátí. Come on. Ani. Jo, tak to je fail, jak počkat, já doufám, že mám jo, mám. Já tady mám ještě další takový pomocný programky. No to je strašný sadomaso tady ten mod. Já to asi funguje tak lens a třeba... Hydrant. Počká, ten hydrant odtáhne, ne? Ne, neodtáhne. Já bych chtěl něco, počkat, zkusíme províst tohle. No, ale já myslel, že to přitáhne. Počkat, hop. Už mě zvážím k sobě. A hop. Lol, lidi jsou úplně svázaný, počká, zkusím do nich. Jo, jelikož já tady mám vlastně tady to, tak si můžeme tady spavnout úplně co chceme. Třeba... Ale kurva, napsal blbě. Počkat, já mám úplně libový nápad, lidi. Úplně totálka libovej. A tož, že to přivážu třeba sem a... Kam on to chytne? Třeba sem. A zkusíme se rozjet, počkat. Kam nás to pustí dozadu? Nic moc. Ty vole. Na ulubu dveře. Kamo, v klidu. Tak. A teďkom by nás to mělo vyhrnout nahoru. Pičo. Oh shit. Lol. A co teď? Počkat, já jsem nás asi nějakou odpoutal. No výborně, já jsem nás odpoutal. Jo, tak tady odsaď, počkat. Odsaď můžeme se zase teleportovat tam nahoru. Ne. Dělá debil. Bože, to je... Při tady tom si užijete tolik srandy. Tak pak mě poproste, aby jsem tam dal do popisku videa ten odkaz na stažení. Prostě libový, já myslím, že... O, tamhle je helikoptéra. To musíme využít. Počkat, tak to tam poletíme s tím, ne? Ne, já se tam nechci chytit. Neříkejte, že se mi tam nechci chytit. Kurva. Pojď. Třeba k ní doletíme takhle. Kurňa, čím to střílí koště? Měl by to jít s pistolkama. Ne. Nám odlítá pryč, to je svině. Jak bychom to vykoumali? Je to ještě něco takového zajímavého? Čekat, jo, nápad. Musíme se takhle přesunout. Když to moc nepomáhá, jak to koukám. Tak co kdybychom... Tamhle je další helikoptér. A já něco myslím, počkejte.
Já něco vymyslím. Jen se potřebuji přesunout někam dopryč. A to s ním vždycky trhne, to je strašný. Počkat, kde to je s ostatníma? Lol. Dobrý. Tak jasný. Se snipou, kdyby to šlo nějak, víte co, kdyby se takhle zaměřili a... Se mi to malinko seklo. On se tam chtěl dát ten hook jakože, ale je to asi moc daleko. Prostě to je libový. Zkusíme ikon sem. Tak. Kámo, mě něco napadlo, ale úplně něco extra libovýho. A zajímá mě, jestli to bude fungovat. A to až first person mod. S tady tím. Au. To je troška brutální. Doufám, že YouTube nebude mít nějaký námitky. Tak, a tak ani kam si na auto. Ne, chci na auto. To je strašný, je to z toho motá palice. To se strašně seká, jak prostě ten hák nějak tak pracuje. Mám nápad. Musíme najít kamion. Jak má jeden kamion, budeme v suchu. Nebo nějakýho kolem jdoucího, hop. No jeď ty, chudobo. Tak nás můžeme nabolovat lidi, žež, tak to už se YouTube fakt zblázní, tyhle. Fuj, tak to je hřítí. Co jsem to provedl? Proč já se musím někam tam, jo? Tak. Hop. To je prostě libový. Ne, zůstaň tam. Teďka musím ještě někoho. O, autobus! Tak kam letěl? Lol, dělali jste to. Tak takový libovík. Ne, hlavně to ne. Kde je naše autíčko tamhle? Ne, to není ono. Kde je naše auto? No zmizlo. Vy kurvy. To je jedno, vytvoříme si nový. Ale něco silnějšího, nějaký nákladáček nebo něco takovýho. Já si tady vezmu tady toho. Jo, nestěžuj se právě. Počkej, to ještě nenasu. Typuj. Lol. Nerozčiluj se ještě. Ještě se nerozčiluj, ale ještě jsme mohli. Krávovina. Tak, musím ho rozčilit. Tak a on se to za chvilku natáhne. A hop. Ty pičo. Curán jak svině. A jo, s zadkem se to asi vyprošťuje. Čekat, můžu se i takhle připevně zajízdit? Aha, můžu. Super. Počkej, ale jak bych to vykoumal? Čekat, já nebudu nic zajízdit. Musím najít... Oh, třeba tady to rychlý auto. Sorry za to sekání, to je nemožný. Zase. Protože mám tady vždycky se snaží něco najít, a když to... Nemůže najít, tak se takhle seká. Kau, jo, to je nějaký rychlý. Ten přeparkovává auta. Počkej, tak tady to třeba. Kau, musíme najít prostě traky, musíme nějakou dálnici. Počkej, tak já to zařídím. No tak. Co to takový netradiční tady spavnout něco takovýhleho, ale... Počkej, já to nějak se to ovládá.
Vidí ty vlasy všude. Nezapomněl jsem, jak se to ovládá. Leď rovně. Leď, už to letí rovně. Jo, nezapomněl jsem to, jak se to ovládá. Protože tohle hra na klávesnici, a tak se to ovládá docela zvláštně. Může tak, že to nevystřeluje ty háky, protože to je zajímavé. Musíme na dálnici. Účastníci provozu. Tak dobrý. Jo, tady je dálnice. A já pojedu spíš na ten... po dálnici, na ten... dál. Tam jsou tam i vesnice, že jo? Tam je to... tam je to... Jo, dobrý, já spíšel ty hacky. Kamu miník? Miník tam byl. Onem, utíkej. Než mi přejede auto, dobrý. To třeba na tady to se připevníme. A já jsem to vypnul háčkem. Epický. Čekat, když budeme dělat rozruch. Čekat. Co to nejsem udělal? Čekat, já se zkusím vzít Akaido. Ale já si musím vzít spíš něco jako, že co střílí samostatně, což třeba tu pistolku nějakou. A no, heavy pistol třeba. Ne, no, já tam nechci. Musíme si tady někoho najít. Čekat třeba tady toho borce. Ne! Jako strašně blbě se to pak dohání takhle. Lol, tak Spider-Man, Superman, ty vole, bůh ví co, ty vole, úplně libový. Čekat. Vidíu? Epic. Tak, teďko musíme... Ale jeď, ty pizdo, jeď. Jeď, vole. Co ti brání, vole? Co ti brání, vole? Tak, dobrý. Už to zrychlila. Ty vole. Jako jezdí nebezpečně, vole. To by neměla. Se někde vysekáme. No, sví, hoď smyká, ať mi vysypeš ty. Děláme mega vláček. Ne, já to velkou stranu. Ne, ještě ne. Tak dáme vlak. Tady ten. S tady tím. Tak. Tak, teď jsme zajištěný o power. Počka, tady ten bude spojený teda s tady tím. Teda, ne, on už je spojený s ním. Tak, tady ten pojede za tady tím. Tady ten za tady tím. Oh shit, tak teď to hry zlo jak debil. Ty má to úplně zahryz. Jo, neodpovídá lidičky. Já děkuji, že jste se podívali aspoň na kousek mýho grapplehooku. Jestli chcete uvidět další takovýhle video s grapplehookem, tak když tak napište do komentu, já ho natočím klidně další. Jenom musím vidět nějakou motivaci, aby jsem vlastně netočil jen tak na prázdno vlastně pro sebe. Já to dělám hlavně pro lidi. Takže já vlastně děkuji, že jste se podívali na moje video. Dejte like tam. Hlavně komentík a mějte se fajn, čau.